Takže Kopale, víš, co jsem si dneska pro tebe připravil? Co to bude? Budeme stavět bludiště, ale nebude to úplně ledajaký. Takže tady máš bariéru, tamhle je start, tady je cíl, u mě je to samý a jo, kdo projde to bludiště toho druhého rychlejc, vyhrává. Máme na stavbu 10 minut, takže zapínám stopky, 3, 2, 1 a můžem. Už jedu. Tak, já mám vymyšlenou takovou trochu pastičku, co by ho mohla docela napálit, řekněme. Počkej, co to slyším, jakou past? Ale o to se vůbec nestarej. Takže já udělám tady nějaký úplný základ, třeba nějaký parkour na začátek úplně jednoduchý, aby si myslel prostě, že to krásně zvládne. Takhle nějaký úplně základní skoky, takže třeba semka, to by mělo jít v pohodě doskočit. Tak, ještě tohle. Ještě budu pokračovat trochu, takže tady se to třeba bude rozdvojovat, tak dále. Jenomže doopravdy, moje celá dráha povede tudy. Myslím si, že na tohle jestli přijde, tak je to fakt genius. Kopale, jak to jde tobě? No, musím říct, že to není úplně nejlepší, protože si nejsem jistý, jak z těch bariér stavět, ale něco se za těch 10 minut dá vymyslet. Jo, to určitě. No, já ti tady dělám takovou nepříjemnostku, tak, protože jeho podle mě tohle opravdu hodně zmate. Protože že on sem takhle vleze, bude čekat nějaký bludiště a najednou tady uvidí takhle otevřený prostor a vůbec nebude vědět, kam má jít. Já tohle oskouším, jestli to vůbec jde, ano jde, ale bude to pro něj hodně nepříjemný. OK, to se trošku bojím, kámo, co tam vymýšlíš, ale to snad bude v pohodě, že jo, je to lehký určitě. No, nejlehčí, jaký může být. OK. Lehčí si to ani přát nemohl. Tak, no a principem téhle dráhy je to, že jeho to tady vlastně takhle vrátí semka. Já doufám, že zatím nevymýšlíš nějaký extra těžký věci. Ne, vůbec. I když tady mám pár záludností, nebo zatím jednu respektive, tak jako není to nic těžkého. Takže on to tady takhle bude muset projít, tady předpokládám, že se tak trochu ztratí, protože to je docela náročný. Tady takhle vyjde semka. No a teď si bude myslet, že je špatně, protože to vrátí zpátky sem. Takže buď to sem spadne, zjistí, že tady je takhle průchod a bude si myslet, že musí jít semka. OK, dostal jsem nápad na jednu takovou záludnost. Kámo, když říkáš záludnost, já se docela bojím, co tam stavíš. Už začíná vypadat docela hustě. To fakt nezávidím. Ještě jak ty bariéry problikávají. Takže správná cesta povede takhle tudy. Třeba mu to takhle trochu zamotáme, ať se trošku bojí. Tak. Tak, já mezi tím, co to on dělá tam nějaké ty svoje záludnosti, tak já tady mám trochu jenom pár věcí naplánovaných, takže jsem zvědavý na to, jak zvládne toto bludiště. Kámo, hlavně tam nedávej nějaký těžký parkour, já tě znám moc dobře. Tam bez tak dáš nějakou úplnou šílenost a já vůbec nebudu vědět, co s tím. To bych ti nikdy neudělal. A jak jinak taky, že jo. Tak, a teďka ho tu zase zmateme, protože moje teorie je, že otevřený prostor, když ji nevidíte, je asi úplně to nejhorší, co se může stát. Takže takhle. Co, jaká lava? No, to se radši ani neptej. Nějaký ty základy už mám hotový, takže teďka je čas to vylepšit. Protože co může být lepšího než láva a neviditelný bloky, že jo? Jsem zvědavý, jako jak to zvládneš, ale není to tak těžké. No, to může říct ale úplně každý. Takže nevím, jestli ti mám věřit. Tak, tady se budeme mít jít takhle, akorát to tady musím zvednout zase, aby se nedostal nahoru. Jinak dávej si pozor, abych nevyskočil někam, kam nesmím, jo, protože to jako by byl docela problém. Takže takhle tady vyskáče. Máme BTV ještě minutu, takže si pospěš. Tak a tady budeme muset udělat takový trochu těžší skok, ale myslím si, že by to mělo být lehký. Takže já si myslím, že já bych to měl mít skoro postavený. Ještě si to zkontroluju. Jak se na tom ty? Máme ještě půl minuty. Já jsem na tom zajímavě. Takhle, tady ještě taky taková trochu past. Toho možná trochu naštve. A jo, čas nám právě vypršel, takže konec. OK, takže už jsem tady připravený, mám survival, zahodil jsem bariéru, takže vůbec netuším. A jo, takže mi to odstartuj a jsem připraven. Takže motele 3, 2, 1, můžeš. Mám čekat nějaký jako tady záludnosti, nebo to nebude asi tak spíš strašný? Ne. Tak, už jsem se trochu, kámo, mám pochybnosti, jestli jsem se nestratil. To jako, OK. Vím, že jsme měli trošičku podobný nápady. Kámo, já úplně vidím, jak tady to bude. Pomalu. OK, tady už mi chybí blok, nádhera. Jo, tamhle je pokračování. Tyjo, ještě, že vidíme ty obrysy těch bloků, jinak bychom vůbec netušili. Tak, tady to zase natáčí.
Je pravda, že mě tady nedošlo, že budeš vidět obrysy bloků, takže proto je to tak jednodušší. Hej kámo, já bych měl jako pospíchat, že abych měl co nejkratší čas, ale já úplně vidím, jak tam by někde pak chyběl blok a já bych tam zahučel prostě. Tak, tady může být nějaký bait totální, ale asi tu nic není, takže můžu jenom semka. Tady je parkurovka. Tak. Kámo, tady se to rozstrojuje, ne? Nebo co? Hele, tady je všechno možné. Tady je všechno možný, jo? Jakože... Tady je všechno možné. Tady teď nevím, jestli už jsem byl, anebo to je něco jiného. Ale nápovědu ti dám, že jsem nepřecházel za hranicí tý oranžové. To nevím úplně, jestli je nápověda. Hej, já hlavně se tady nesmím zamotat nějak. Když tak bys mě musel popravit, kdybych se tady ztratil. No tak já budu teda jako předpokládat, že to mám tady přeskákat, takže hop. Hop. Tak. Kámo, to je fakt nechutný tohleto. Kopale, tohleto, jakoby až uvidíš to moje, na to se fakt těším. Tak. Tady teďka tady nějak progresuju podezřele. Prosím, ať to není Počkej. Kámo, Motale. jsem úplně špatně, nebo aspoň mi řekni. Hele, jako nevím, kolik máš na stopkách, ale myslím si, že za chvilku to budeš mít. Ale nesmíš teďka udělat chybu, že budeš furt jenom čumět na ten cíl. Nesmím čumět na cíl, jo? Prostě někdy je důležitější se zaměřovat na tu cestu a ne na ten cíl, že jo, Kopale. Je to tak? Tak počkej. Takhle. Já prostě zkouším chodit všude, kde se dá. Tadyhle jsou nějaký zničený bloky, takže to vypadá docela jako, že by... OK, tady je... Tak. Wow, teďka jsem mám spadnul. Počkej, jde to tudy? Ne. Nice, kámo, takže 2.36. Vyhrál. Krása. Tak to nebylo tak strašný, jak jsem čekal. Teďka mám trošku výčitky svědomí. Ty krása, tohle je... Ty mě chceš zabít. Proč? Takže, Kopale, jsi připravený. Teďka, když koukám na to svoje, tak mám trošičku černý svědomí, OK? Ale, hele, měl by si to zvládnout v pohodě, není to tak strašný. Možná mě budeš chtít zabít, ale jde to projít, OK? Takže, jsi připravený? Ano. Tak 3, 2, 1, pojď, Kopale. Tak, já radši si prohlídnu nejdřív začátek, aby tady nebylo něco záludného. Ne, tady není vůbec záludný. To není díra, jo? To je jenom prostě zeď, no. Tak, tady někde je bariéra. Yes. Tamhle, musím doskočit tamhle. Jestli ho zarazí tamhle, tak budu fakt smutnej. Pokračuj, Kopale, úplně v pohodě. Nice. Tak, tady v pohodě. Tady předpokládám, že... hezká práce. Tak tam si přesně chodit neměl, hele. Do zdi se většinou nevyplatí skákat, hele. Semka jsem tak trochu jako... Tohle si užij. Tady si nejsem jistý, tady podle mě je to skemovací cesta, nejsem si jistý. No jako úplně ne, ale je to takový... Předpokládám, že tady mám jít sem. Myslím si, že... Kámo, ty kdyby ses viděl, tak se zbláznil smíchy. Doslova. Takže tady je někde cestička. OK, tohle vypadá těžší. Hele, teďka se blížíš k úspěchu. No, každopádně. Tady nespadnu, to takovou radost... Jo, tamhle je. OK, myslím si, že jsem totálně špatně. Jo, No, nádhera. No, super, takže už jenom za tohle by se měl mít extrémní výčitky svědomí. No, to bych měl, no. Tady předpokládám, že jsem měl skočit, nebo jsem bariéru neviděl. Teď už jdeš správně, Tady je prostě takový ten head bounce, že jenom prostě běž a zmáčkni mezerník. Dobrý, já ti to možná trochu zjednoduším. Zase se vrátím na začátek. Ne, tady už jdeš dobře. Tady to klidně můžeš proběhnout. Tady to je fakt safe. Tak, tady... Jo, to byl přesně tady dneskem. OK. Takže jsem strašně rád. Teď se mám zaplavat v lávovém jezírku? Nebo ne, neplavej v lávovém jezírku. Tady je to prostě parkour, prostě se rozhlížej kam máš, to je prostě parkour přes lávu jenom. Koukám na to. Tady můžu asi normálně skočit. To mám asi doskočit sem. Jo. To je nějaký ale větší skok. Ne, 3 bloky to má, to je v pohodě. To nemá 3? Má to 3 bloky. 1, 2, 3, jo. To zvládneš, hraješ Minecraft 10 let, to zvládneš. Pěkně, Kopale. Pěkně, Kopale. Tak. Tady zase ještě jednou to samý, akorát dokonce dvoublokový jenom. Kámo, víš, jak jsem říkal o tom, že hraješ Minecraft 10 let? Takže, hele, já ti budu dělat pomoc tady, takže skákej semka. Pak semka. Pak semka. Počkat, a pak semka.
tady ale předpokládám, že nic pode mnou není. Ne, hezká práce. Tak, Teď jsem. teď jsem. A pak jsem. No, tak to je taky možnost. to by jít nemělo, ale OK. Aha. Tak, krása. Kde? No a tohle je taky jenom o kořeníčko nakonec, ale si správně neboj. Tady jenom prostě musíš najít, no, nádhera, a já ti trochu pomůžu, tak. Okay. Krása. Takže 7:53 výsledný čas, Kopale. Takže prohrál si jenom asi o třeba 5 minut, to je úplně v pohodě. Jen počkej příště,